Dobrý den, ptáčkové, dobrý den, lese. Ráno je takové překrásné, že se zpívat chce hlasitě lidem i poslům. Pavouci na sítě. A připraví se zbor. Slečna, velmi statečná je. Když takto sama jde do neznáma, jde. Děkuji moc krát, salám, já moc rád, je. Ještě mě rmoutí, co v koši sproutí, je. Přibližně severněši jižně stařenka bývá, ten pak asi přebývá. Listí ševelilo. Vrku, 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 já tě dobře slyším vlku. Někdo mluvil o vlkovi. To jen zašustilo křoví, kde pak asi přebývá stařenka še. Divá. Hla. Za černým vrchem, pod velkým smrkem, až za domečku zděném, vždy uklizeném, tak já budu. Dobrý. Víka důvěřná, ptáčí les se mnou, do ptášeho nás
že jsi tak hodná, dneska to vínečko vyžunknu do dna. To mám krblunko proto, aby to, abych tě lépe viděla. To mám karkulku proto, aby to, abych tě lépe slyšela. Mám karbulku proto, aby to, aby mě zima nebyla. To mám karbulku proto, aby to, abych tě lépe sežrala. Formován holubem, že náš vlk má zase něco za lubem. Už se mám kulku, hledám karkulku. Už se mám kulku, hledám karkulku. Tady je, ještě ne. Snad nám ještě ožije. Vím, co s tím, vím, co s tím. Já ji z vlka vyprostím. Ožila, ožila. Ožila, na svět se nám vrátila, na svět se nám vrátila, i se svou babičkou, i se svou babičkou, i strašenou dcevičkou. Když jsem jen prostý holub, připravil jsem vlka holub. Ještě zbývá věře šití, necháme-li zvíře. Si vlka zašiju, dobře ho použiju. On si mě zašije, dobře mě použije. Bude mi tu hlídat tu, proti různým zlodějům. Budu jí tu hlídat dům, proti různým zlodějům. Dám mu starou matraci, bude to hlídací. Dám mi starou matraci, bude ze mě hlídací. Dám mu starou matraci, bude to hlídací. Červená karkulko, proč ti tak říkají? Celé dny vyslívám potají. Až trochu vyrosteš a budeš v rozpuku, já bych tě, jestli chceš, požádal o ruku. Jdeme se za ruce a
ukloníme. Takže líbilo se vám to trochu přidávat, nebudeme to už nejde. Prosím vypnout hudbu, nebo aspoň stlumit. Děkuju vám za spolupráci. Můžete se jít posadit, možná tady pro vás bude i sladká odměna. No a už tradičně napřed představím naše dvě zborisky. Zboriska 1 Eliška Ružičková, zboriska 2 Romanka Hanáková. Švarný myslivec Kuba Blažek. Karbuku asi nechám předposlední, ne? Nebo ne? A tak ji tady dáme. Zdeněk Hruška. Babička důchodového věku, čerstvě, Jiří Oskar Škaroubka. A krásný holub s voletem proklatě nízko, Ola Vančura. Chtěl bych poděkovat, nevím, jestli přijdou, našemu technikovi Martinu Blaškovi, maskérkám a kostymérkám, Hance Hruškové a Janě Ružičkové, tam se někde vzadu, nevím, jestli vyjdou, no pojďte za náma na scénu. A ještě Jarce Blaškové, pak bych poděkoval rodině Vaškové, a teď to zase spletu. Já se nechám až nakonec. Teď to nespletu. Bartlová, děkuju za kulisy překrásný. Jsou tady všichni. No, pozvali naši další herečku Markétu, protože to bylo domluvené všecko. To už nikdo nevěří. Takže Markétu bych pozval. No, děkuju všem, že se podívali celý náš spolek. A, no pojď, babička si projde. Tak děkuju vám všem, že jste přišli. No a režiloval jsem to já, Miloš Růžička. Krásné vlk, ne? Tak děkujeme. Jestli jsem na někoho zapomněl, tak se omlouvám. Ještě taky Miluška malovala kulisy, Boženka, já. A všichni ptáčci, kteří s námi zpívali, teďka dostanou z košíčku. Ano. Babička si musí sednout, ona je starší, takže všichni, kdo s náma zpívali, takže dostanou, protože babička má cukrovku náběh, takže nemůže tu bábovku, takže si tady přijdete pro tu bábovku a společně všichni ji sníme. Takže děkuju vám za pozornost, kdo se chce vyfotit s našima hercema, některýma má možnost chvílečku, pak se převlečou a pokračuje další zábava. Děkuju. Jaká ta rozrušená jako?